Baťoch tady, Baťoch tady, Baťoch tady, budem Baťoch. Pan řidič nemá Baťoch. Taky bychom měli něco hodit do klína. Jsem zbláznila. Pátky před hlavou. Dobře klouží. Dobrý. Jo, já jsem v pohodě. Já jsem v pohodě. Jasné. Tak, synku, synku. Paráda. Trochu špinavý. Trochu, jo. No? A v čem budu chodit? You have fish? No, no, not yet. Tak já jdu. Yeah, I already fall. A tady to je v pohodě, jako co to. Wow, tady ten spodní, ne? Tati, chceš mi taky natočený pás? Asi nejsi jediný. Že nám mají pomoc, nebo co? Jo, vlastně. Manky. Proboscis. Go to proboscis. Go to mango. Go to the. Go to inside. To nám chce naznačit. Ano, jo. A kdo platí? Jo, platí.